V této části videa bych vám chtěla ukázat drobné střihové manipulace, které možná budete chtít dělat. Mám tady základní střih na kalhotky, je tady přední díl, zadní díl, klínek, který je dvoudílný, respektive stříháme ho dvakrát. Tak, první možností je, že budete chtít upravit umístění nebo velikost toho klínku. Takže si položíme ten člencí šev na šev těch kalhotek. Takovýmto způsobem to vlastně vypadá, když ty dva díly si k sobě sešijou. A vy teď například budete chtít, aby klínek v tom předním dílu byl o 2 cm výš, takže vy si tady v tom předním dílu nakreslíte tady takhle linii, která bude o 2 cm výš od toho původního švu. A stejně tak si na nějaký další papír vykopírujete ideálně oba dva díly, abyste viděli vlastně sklon tady té nohavičky. A ten klínek si tady v tom švu zvýšíte o ty 2 cm. Takže potom ten klínek bude vypadat nějakým takovýmto způsobem. Je potom potřeba si zase přidat 1 cm na švové přídavky, pokud si je tady zrušíte. Takže to je jedna možnost. Stejným způsobem si můžete upravit umístění nebo velikost toho klínku i v zadním díle. Pokud ho chcete malinko snížit, tak si položíte tu línii na tom klínku na línii toho zadního dílu. A například klínek budete chtít malinko snížit, takže si ho snížíte do těchto míst, třeba o 1 cm. A tím pádem vy si tady ten zadní díl budete o ten 1 cm muset prodloužit. Další možnou úpravou, která se vás možná bude týkat, je zvýšení zadního dílu v pasové línii. To se týká těch osob, které mají třeba kulatější zadeček, takže tam máme v zadním díle takovouto křivku. Takže stejně jako jsme si dělali úpravu střihu pro látky, které nejsou pružné po délce, tak vy si jednoduše tu línii toho pasu zarovnáte takhle kolmo vlastně tady k tomu přehybu té látky, kolmo a směrem tady do toho bočního švu. Takže to je další možnost. Pokud budete chtít zvýšit celkově pás, to znamená, budete ho chtít celý jakoby posunout, nejenom zvýšit tady přes ten zadní díl, přes zadeček, ale i v tom předním díle, tak si budete muset posunout celou vlastně tu línii toho bočního švu. Takže buď máte možnost, že pokračujete tady v línii toho bočního švu a uděláte si paralelní křivku vlastně tady k tomu švu. Takže to bude vypadat nějakým takovýmto způsobem. A to znamená, že se vám ale prodlouží ten boční šev. Takže tu stejnou úpravu budete muset udělat i na tom předním díle. Takže si prodloužíme boční šev, dejme tomu o 1 cm. Takže ta linie toho šití nebude tady, ale bude teď tady, kde my máme ten okraj vlastně s tou švovou záložkou. Takže si to prodloužíme a paralelně tady k té línii bude linie tady takhle toho švu. Tím se nám samozřejmě zvýší ten boční šev. Máme to upravené na obou dílech, takže to není problém. Nicméně, pokud by vám to zvýšení toho bočního švu vadilo, tak vy si zároveň ten 1 cm potom můžete ubrat tady takhle u té nohavičky. To znamená, 1 cm jsme přidali tady takhle v bočním švu směrem do pásku a 1 cm si odebereme tady u té nohavičky. Takže ten původní šev máme tady, takhle vypadá tvar nohavičky a my bychom ho vlastně vedli odsud, to znamená 1 cm tady od toho vrcholu a takhle, až bychom se napojili v nějakých místech vlastně na původní šití té nohavičky. Pokud uděláme tuhletu úpravu, je nutné opět upravit ten střih i v tom zadním díle. Takže si posuneme ten 1 cm nahoru na bočním švu a takovýmto způsobem si vlastně ten šev vytvoříme, tu nohavičku. Takže to je další možnost. Jinou úpravou střihu, která je velmi podobná, je to, že třeba budete chtít zmenšit ten boční šev, ale ponechat například línii toho pasu. Že to vám vyhovuje, ale nevyhovuje vám, že boční šev je dlouhý a chtěli byste nohavičky jakoby projmutější, tak je to v podstatě úplně obdobné. Na těle si naměříte, o kolik centimetrů budete na bočním švu chtít zkrátit právě ten boční šev a o tolik centimetrů si vlastně snížíte tady to tvarování té nohavičky. A stejně tak i na tom zadním díle. Takže to je další možnost.
Potom třeba se vás bude týkat úprava, co se týká šířek, takže dejme tomu, že obvod pasu vám sedí, kalhotky přes set, vlastně přes ty boky jsou v pořádku, ale máte pocit, že třeba v pase by to chtělo nějaký centimetr navíc, tak tam si vlastně jednoduše tu línii toho bočního švu takovýmto způsobem vlastně jakoby zvětšíte. To znamená, začnete v místě, kde je ta sedová linie, tam je to v pořádku, tam vám to vyhovuje. A tady v těch místech budete chtít přidat třeba 1 cm. Takže vy si tu línii úplně plynule vlastně takhle posunete. Nicméně je potřeba dávat pozor. Pokud posouváme nebo měníme tvar linie na předním dílu, je potřeba tu změnu zaznamenat na zadním dílu. Pokud ten pas si v zadním dílu posunete o 1 cm, posunete o 1 cm tady i ten přední díl. A ty díly jsou vlastně půlené, takže my, kdybychom si to otevřeli, tak jste posunuli 1 cm tady na té straně v předním dílu, 1 cm na druhé straně v předním dílu, 1 cm v zadním dílu na jedné straně a na druhé straně také 1 cm. Tak to znamená, že ten pásek jste si už zvětšili o 4 cm. To už je zvětšení o 1 celou velikost. Takže tady u těch úprav doporučuji většinou zvětšovat maximálně o ten půl centimetr, to znamená, že se dostanete na polovinu od té vedlejší velikosti. Pokud by se vás týkala úprava, že byste ten pásek museli zvětšovat nebo naopak zmenšovat o 1 cm, pak to znamená, že doporučuji spíš použít menší nebo větší střih. Tak další možností je, že vám všechno tak nějak jako sedí, ale máte pocit, že přes zadeček byste potřebovali víc prostoru. Ani ne tak nahoře, ale máte pocit, že vlastně tady v těch místech vám to prostě dělá takovou trochu neplechu, ta látka tam třeba pne. No hodně záleží na materiálu, jaký používáte na šití. Tak tam ta úprava je úplně jednoduchá. V podstatě tady máme přehyb látky. Já si tady nějakou látku najdu. Tak a my bychom ten díl úplně normálně polohovali takovýmto způsobem, že bychom si ho přeložili na přehyb té látky. Nicméně, tady v tom místě, vy když potřebujete malinko prostoru, tak vy si ten díl můžete takovýmto způsobem malinko pohnout. To znamená, šířka a umístění toho švu, který náleží do toho klínku, tak zůstává pořád stejná. Takže tady se nás nebudou týkat žádné zbytečné úpravy. Nicméně tady v tom místě, kde jsme si přidali, tak vlastně tam dostanete větší objem do toho zadního dílu. A zase je potřeba počítat s tím, že polohujeme díl na přehyb látky. To znamená, pokud si uděláme takovouto úpravu a tady třeba v tom pásku je vidět, že už jsem se pohnula přibližně o 1,5 cm od toho přehybu, takže to znamená, že do celého zadního dílu jsem si v tom páse přidala 3 cm. Takže na to je potřeba dávat trochu pozor. Nicméně v tom pase se to dá případně stáhnout nějakým lemováním, takže pokud vlastně ten prostor potřebujete tady v těch místech, ale pásek už nepotřebujete tolik vlastně jakoby zvětšovat, tak pak právě tím lemováním si to tam můžete v tom pásku jakoby zcuknout. Stejný případ je třeba v předním díle, pokud je to nějaká varianta, dejme tomu třeba pro těhotné ženy, to znamená, že to bříško je úplně jinak tvarované a potřebuje vlastně tady daleko víc prostoru, tak ta úprava je úplně stejná. Takhle bychom si položili přední díl na přeložku a my si ho jakoby otevřeme a tím pádem získáváme tady větší prostor. Ještě co se týká vlastně těch těhotných žen, tak tam je potřeba snížit i tu línii v tom předním dílu, protože to bříško prostě nezačíná vlastně jakoby někde výš, ale tady už takhle v tom podbříšku, takže tu línii toho švu bych tady zrušila a například o 2-3 cm bych ji snížila někam do těchto míst. Takže potom ten přední díl by vypadal takto. Tady by byl úplně stejný, nohavička stejná, boční šev také stejný, stejná délka. A potom ta linie toho pasu by se takhle plynule snižovala podle potřeby vlastně. Tak to jsou ty střihové úpravy.